Myslíte, že poznáte 6 Italian Brainrot meme postaviček jen podle obrázku? Máte 60 vteřin. Jdeme na to. 1. Bombardiro krokodilo. 2. Brr patapim. Hoďte like, pokud jste to zvládli hned. 3. Tung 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 sahur. 4. Cappuccino assassino. Přihlaste se k odběru, další virálky už frčí. 5. Bobrito bandito. Poslední uhodne jen opravdový Italian meme expert. 6. Glorbo frutodrillo. Kolik jste jich trefili? Pište do komentářů, hoďte odběr a zvoneček, ať vám neunikne žádný další kvíz.